mě furt. No. No, to je rychlejší, ty vole, jak tamten. Nemá velkou flašku, nemá půlku, hele. To je totiž jak vrtí tím ocasem, tak mu to jde rychlejš. To je turbo. Kde je frkažina? Žino. Tak, tadyhle tý jsem dal velkou, dostane malou. Je, tak ty vole, nejdete už tam. Cože? Nejdete tam. Zítra ti to tam vemu. Jo. No, teplý, jo? My jsme tady jak tři teplí kucívej. Tři teplí na palouku. Ty hlavy, jak si dají k sobě. No, prd a najednou ji šoupnou. Jen blbně. Tak, ty jsi měl velkou, dostaneš malou. Pryč. Nemám mě otoč. A teď už vrtí oba. Teď už jedou stereo. No a totiž ta velká rychleji steče, víš? Tak si je pohlad, jo, ale malá jenom. Oni už mají cecky, hele, oni už mají cecky, oni budou rodiny. Easy. Máš. No, blbá. Teď jsem ty vole dal tyhle malou. Počkej to ještě jednou, jo? No stejně jim dáš teďko, ne? A řeš jim to aspoň ten místo. Počkej, jako já tam ještě To budu. je Kuba, vole. Tenkrát ti to budu říkat. Vole, Kuba. Ty opatrně hlavně, opatrně, nezvedat hlavy. Vole, podívej, co já dělám. Zavíráš krabici, vole. Ty prase! Ty vole, vy jste teda... A spěvnout si v tom aspoň. Jste omajdou, no. Jo. A když prší, jak tam taky zalezou, jo? Dobrý, jdeme. Hele, po ten vcanec. Další zimě, ty vole, co s tím, ty vole. To polystyren, vole, to třeba nemá nějaký zakreplejka, aspoň tenkrát. Někde, když se tady pořádně rozhlídneš, tak tady uvidíš náš plot z balkónu. Asi na kurtu někde bude. Na kurtu, no. Dobrý, konec. Na konec, Japonec. Tak je pohled, Kubí, teď. Nechceš? Kubí. Ježíš, ona je jedna nějaký zmetek, vole, ona má bílou nohu. No. Bude hodnější. A dáme to je poblb. To je menší, tak Tohle je nečas, to je větší hůl. A tam je to Vondra. Dobrý, jo? To vole, máš tu držku. Maštěnou, ty vole. Už jsem tu moc tu držku domoštěnou.